Tak jako určitě je to dobrý, dneska to byl dobrý zápas, sice to bylo slabší tempo, ale to bylo díky počasí, ale určitě jsme rádi za to, že jsme vyhráli. Hráli jsme uvolněně, protože už nás nic neto, už jsme nemohli spadnout, tak jsme uvolnili se a hráli jsme fotbal. No, konečně dal gola. Jsme za to rádi určitě, že se rozstřílel. Tak on furt labure se zraněním a teďka tento týden nebo 14 dní trénoval dobře a vypadal na tréninku dobře a jsem rád, že ho tam mají trenér dal od začátku a já myslím, že mu to splatil tu důvěru a dneska dal 3 góly a zaslouženě to byl jeho zápas. Já myslím, že to byla náročná sezona, co se týče, kolik jsme měli zápasů v nohách a tohle. Já myslím, že nakonec dobrý, 10. místo, jsme zachráněni. Sice jsme chtěli hrát určitě výš, ale jak se to vyvíjelo, tak se to vyvíjelo a hlavně, že jsme zachráněni. Tak chce hrát fotbal, není tam tolik automatismu a nechává nás tvořit, ať my to vymyslíme a dobře nás vždycky vyburce na zápas, takže já myslím, že to je dobrý trenér.